Dobrý večer, vítám vás u nového vydání Reportérů ČT. Čína těsně před vypuknutím pandemie ve světě vykupovala roušky a později je sama prodávala. Nejohroženější a bezbraní. Seniori a jejich pečovatelé nemají ochranné pomůcky. Lidé z exekuce mytelky. Podaří se státu zasáhnout, aby nespadli na dno v době krize? Čína před vypuknutím pandemie ve světě vykupovala roušky. Zjistil to think tank Synopsis. Podle oficiálních údajů čínského celního úřadu bylo do země dopraveno jenom v únoru přes 2 miliardy roušek z celého světa. Nákup měly organizovat přes své krajany čínské zastupitelské úřady. O měsíc později pak Čína nedostatkové roušky prodávala dalším zemím. Jednou z nich byla i Česká republika. Jejíž vláda roušky slavnostně vítala na letišti. Více v reportáži. Dnes se to zdá jako dávná minulost. Nový koronavirus se šířil hlavně v Číně a v Evropě bylo jen pár případů. Na přelomu ledna a února jsme ještě na starém kontinentu netušili, co nás čeká. Ale právě tehdy vznikal problém, který v boji s koronavirem doznívá dodnes. Tak já myslím, že je také důležité si uvědomit, jak vlastně došlo k tomu dramatickému nedostatku zdravotního materiálu nejenom v České republice, ale vlastně v celém světě, včetně například Spojených států. Představitelé čínské komunity začali v Evropě ve velkém vykupovat ochranné pomůcky, roušky, respirátory i speciální obleky. Tohle jsou fotografie z pražského letiště, které ukazují odeslání jedné ze zásilek. Fotografie pocházejí z čínských webů, kde organizátoři akce popisovali její výsledky. Zámořská válečná epidemická operace začala 25. ledna. Čínští krajané šli společně do českých nemocnic a lékáren. Zakoupili 780 000 lékařských masek, více než 30 000 chirurgických oděvů a masky N95. Organizátoři také děkovali za dopravu pomůcek do Číny letecké společnosti China Eastern, stejné letecké společnosti, které dnes Česká republika platí za dovoz nakoupených pomůcek z Číny. Podle dostupných informací před vykupováním pomůcek čínskou komunitou varovaly evropské vlády, včetně té české, tajné služby. Jenže vývoz pomůcek vláda zakázala až s měsíčním zpožděním, když už byly vykoupené. V únoru, když ta krize vrcholila v Čínské lidové republice samotné, tak ten materiál ve velkém putoval právě do Čínské lidové republiky nejrůznějšími kanály. My jsme se teď dívali na oficiální údaje čínské celní správy a jenom za únor Čína dovezla přes 2 miliardy roušek. Tajné služby zároveň upozorňují, že Čína světu lhala nejen o existenci nového koronaviru, když ji přiznala nejméně o měsíc později, ale zřejmě lže i o počtu nemocných a mrtvých. Je to právě fungování toho politického systému, které zapříčinilo to, že v Číně se z toho onemocnění stala epidemie a tím pádem vůbec vznikla podmínka k tomu, aby se rozšířila do celého světa tato krize v podobě pandemie. Podle agentury Bloomberg na nepravdivost čínských údajů upozornili tajné služby amerického prezidenta. Na veřejnost se nejdřív nedostal konkrétní údaj, jak skutečný počet čínských obětí odhadují. Najevo to ale vyšlo v Británii, kde stejné varování slyšel od svých poradců premiér Johnson. Odhad zní: obětí a nemocných bylo v Číně až 40krát více. Místo oficiálních 80 000 nemocných jich mohlo být až 3,5 milionu. A místo oficiálních 3300 zemřelých jich mohlo být až 130 000. Čína to zkrátka zvládla. Zvládla to a má obrovské zkušenosti a my jsme s nimi v kontaktu. Čínská vláda v podstatě se snažila tu počínající epidemii víceméně ututlat. Potlačovaly se zprávy, které o té epidemii se začaly objevovat a dokonce jeden z těch doktorů, který na to upozornil jako první, byl předvolán na policii a musel slíbit, že už o tom nebude nadále mluvit. Ten původní postoj komunistické strany Číny jakožto vedoucí síly Čínské lidové republiky k epidemii měl dosti nešťastné a neblahé následky.
Lékař, o kterém byla řeč a který jako první na nový virus upozorňoval, se nakonec sám nakazil a zemřel. Jeho kolegyně, která v šíření informací o viru pokračovala, zmizela. Skutečně jsem ocenil efektivní práci Číny v prevenci a kontrole epidemie. My skutečně se máme čem v Číně učit. Čína se snažila, nebo ty nižší úrovně toho politického systému se snažili informace ututlat, aktivisty, občanské žurnalisty, lékaře, specialisty, který na tento problém upozorňovali, vlastně pomocí represe nátlaku umlčet. Tohle jsou fotografie ukazující výdej uren z ostatky zemřelých v jedné z wuhanských márnic. Podle neoficiálních údajů vydali wuhanské márnice pozůstalým za uplynulé 2 týdny přes 40 000 uren, tedy 12krát více, než kolik mrtvých bylo oficiálně v celé Číně. Jak by to vypadalo, kdyby Čína říkala pravdu, ukazuje studie, kterou zpracovala univerzita v britském Southamptonu. Ta Čínu na jednu stranu chválí. Kdyby Čína nedělala nic, byla by nyní celosvětová pandemie mnohem horší. Na druhou stranu ale studie konstatuje, že kdyby Čína reagovala dříve, pandemie nemusela vůbec nastat. If there were no interventions at all, the outbreak could have been about 70 times bigger than it was. Many millions of people catching the disease and dying. If the interventions were put in place a week earlier or 2 weeks earlier, that would have had a big effect of reducing cases. Ta studie obsahuje informaci, že pokud by Čína přijala ta potřebná nefarmaceutická opatření například o 3 týdny dříve, tak by vzniklo až o 95% méně případů a zároveň, že by se to onemocnění tak nešířilo jaksi v tom územním měřítku. Tato animace, sestavená vědci na základě dat o známých případech onemocnění, ukazuje, že nový virus se z Číny do celého světa šířil už na začátku ledna, tedy v době, kdy svět o skutečném rozsahu epidemie neměl vůbec tušení. Tedy americké a britské tajné služby varují, že Čína o šíření viru lhala a pandemii utajováním informací do značné míry znásobila. Navíc dostala do dalších problémů evropské země, ve kterých vykupovala ochranné pomůcky. Zatímco svět začíná Čínu kritizovat, česká vláda je chválí a děkuje za to, že v Číně nyní můžeme ochranné pomůcky nakupovat. Já nebudu nikomu děkovat konkrétně, pač bych na někoho zapomněl, ale všem strašně moc děkuju. Ale udělám jednu výjimku a poděkuju panu velvyslanci a poděkuju všem, kteří se v Číně podíleli na tom, že přiletělo toto letadlo, že jsme vyřídili všechny papíry a že jsme tu operaci zvládli nastartovat. Děkuju panu velvyslanci, taky děkuju panu Tvrdíkovi, který to organizuje v Číně, a taky děkuju samozřejmě našemu prezidentovi, který, jak je známo, měl vždycky excelentní vztahy s Čínou. Co je tady problematické, je ta obrovská propagandistická kampaň, která tu takzvanou pomoc provází. Za prvé samozřejmě to není pomoc, ale jsou to normální komerční dodávky. A za druhé ty přehnané projevy vděčnosti. Čína neposkytla pomoc České republice, jedná se o obchodní zásilky. Stejně tak, když prezident Zeman se vyjádřil ve smyslu, že Čína je jediná země, která nám pomohla, tak to není pravda, protože nám České republice například pomohla i Evropská unie. Jsme jediná země minimálně ve střední Evropě, která má zajištěny takovéto dodávky v takovémto objemu. Podívejme se, jak čínské zboží putuje do Evropy doopravdy. Ve stejných dnech jako do České republiky začala létat letadla se zbožím z Číny do většiny evropských zemí. Rozdíl byl v tom, že řada zemí dostala první dodávky na rozdíl od Česka zdarma. V darech byla dominantní nadace založená čínským internetovým gigantem Alibaba a jeho šéfem. Ta posílala zdarma letadla do poloviny zemí Evropské unie. Přinejmenším 8 evropských zemí pak obdarovala pomůckami přímo Čína jako stát, případně její oficiální neziskové organizace. Některé země začaly v Číně stejně jako Česká republika nakupovat.
Ministr Hamáček má pravdu, že žádná jiná evropská země nenakupuje podle dostupných údajů v Číně pomůcek tolik jako Česká republika. Jenže důvod je v tom, že řada evropských zemí zvládla po prvních dodávkách z Asie rozjet vlastní výrobu. Zároveň se zapojili do pomoci koordinované evropskými institucemi. Pokud někde v Evropě státní představitelé za něco děkovali, bylo to vždy za dary zaslané zdarma. Španělský král tak děkoval firmě Alibaba, řečtí ministři čínským neziskovým organizacím. Za nakoupené zboží neděkoval nikdo jiný než česká vláda. Podle mého názoru je velmi důležité se ptát na to, co je další součástí této obchodní transakce. I samotní čínští představitelé prohlašují, že ta stávající krize je pro ně šancí, jak využít mezinárodní vztahy ve svůj prospěch. Zboží, které Čína České republice prodává, opatřuje nápisy: každá epidemie jednou skončí, ale česko-čínské přátelství přetrvá. Jen pro srovnání, stejné zboží, které nadace Alibaba posílá do jiných evropských zemí zdarma, je označeno nápisem: jeden svět, jedno srdce, jeden cíl. S náma Čína vlastně jedná jako s lokaji. Ono vlastně, zatímco ostatní země dostaly dodávky zdravotnického materiálu relativně včas a nemuseli u toho dělat tiskové konference, tak u nás si Čína objednala, že musíme vítat a děkovat. A tohle je vlastně jenom důsledek toho, že jsme přistoupili na hru, která není důstojná. Jak už jsme uvedli, řadě evropských zemí se podařilo rychle aktivovat místní výrobce, aby nebyly státy závislé na zahraničních dodávkách. V České republice je situace jiná. Výrobci státu sami pomoc nabízejí, někteří týdny, jiní už i měsíce. Shodují se v jednom. Stát na jejich nabídky buď vůbec nereaguje, anebo, pokud zareaguje, nechává vše včetně financí na firmách samotných. Tady na univerzitě v Liberci mají technologii, která značně snižuje přenos koronaviru. Sami si našli firmu, která by díky tomu mohla vyrábět filtry do roušek. Kvůli chybějícímu razítku úřadů ale nemůže začít. Vědci už speciální nanofiltry dodávají Libereckému kraji. Zatím vše v malém množství vyrábějí na vlastním stroji. Jsou ale přesvědčeni, že by filtrů dokázali u domluveného výrobce dělat 2 až 3 miliony denně. V okamžiku, kdy vznikla vlastně tato pandemie, tak my jsme se snažili využít ten stroj, který byl původně určen pro zcela jiný výrobek, také pro výrobu filtrů. My jsme tady byli od začátku zavaleni jako opravdu stovkami, tisíci žádostí, proseb zdravotníků, od Ústavu sociální péče, od lidí, kteří jsou nemocní. Jednal jsem s 3 ministry, s panem Hamáčkem, paní Schillerovou a panem Vojtěchem a výsledkem toho celého je nekonečná debata s úředníky z Ministerstva zdravotnictví, která zatím bohužel nemá výsledek. V této dílně zase začala parta vývojářů ve svém volném čase přizpůsobovat staré vojenské masky pro použití s moderními antivirovými filtry. Vyvíjejí i snadno sestavitelný dýchací přístroj. Naše ekonomika jde do kytek v uvozovkách tím, že nikdo nic nevyrábí a podporujeme výrobu Číny, což je úplně špatně. Firem, které začaly vyvíjet potřebné vybavení a nabízejí ho státu, už jsou dnes stovky. Tady vevnitř je náš prototyp generátoru ozonu, což je zařízení, který pomocí vysokého napětí generuje ozon a ten ozon potom likviduje například covid nebo i cokoliv jiného, bakterie a tady ty věci. Spousta lidí nakupuje prostě věci, jo, spousta lidí dává peníze do logistiky, kde vlastně nic jako nechtějí a dělají to a platí všechny náklady zadarmo a dokonce i spousta jako výrobců, třeba Kanada to má tak, že Kanada vyčlenila na začátku $65 milionů vlastně na nákup materiálu a takovýchhle věcí na prototypování. My takovýhle fond nemáme v Čechách. Své výrobky už od poloviny ledna nabízela státu i firma specializující se na termokamery, které vyváží do celého světa a získala už řadu ocenění. Na její nabídku vláda vůbec nereagovala. Na konci března pak objednala 500 termokamer ze zahraničí. Teprve když se v tu chvíli firma nad postupem státu podívala na sociálních sítích, ozval se jí premiér.
teď byli nepochybně, jestli je to ta identická firma, tak bylo oslovení panem premiérem, aby dali svoji nabídku a všechny ty nabídky budou zvažovány. Vláda vůbec nereagovala ani na nabídku firmy, která chtěla státu zdarma darovat tisíce nejkvalitnějších respirátorů FFP3. Tak jsme se prostě rozhodli, že jim to jako kdyby darujeme celých 2000 kusů. Jo? Napsali jsme jim e-mail, kontaktovali jsme je, psali jsme tam bezplatně. Jo? Nikdo se do dneška neozval. Jo? Poslali jsme to už v podstatě 13. března, jo? Tu informaci o tomu. Takže tam nikdo na to nereagoval prostě bez zájmu, jako, jo? Ze strany státu. Jo? Tak my jsme se potom v podstatě rozhodli, že když to takhle nešlo, tak jsme dali něco prostě na záchranku, něco jsme dali nemocnicím, něco jsme dali normální doktorům, obvoďákům. Na jiné firmy se ale usmálo štěstí. Do dopravy ochranných pomůcek z Číny se mohla z českých dopravců zapojit třeba firma známého moravského sponzora a člena hnutí ANO Jaroslava Spáčila. Organizuje lety z Číny do Ostravy. Realizace veškerá v Číně probíhá skrze našeho dlouhodobého partnera. Využíváme ke konsolidaci sklady ve městech Urumči a Šangaj. Média upozornila také na to, že licenci na výrobu dezinfekce obdržely hned 4 firmy z koncernu Agrofert, patřícího do svěřenských fondů Andreje Babiše. Jejich dezinfekci už obdržely některé obce. Nákup a distribuci mělo původně na starosti výhradně ministerstvo zdravotnictví, které nebylo příliš úspěšné. Situace se zlepšila až poté, co většinu nákupů a distribuce převzalo ministerstvo vnitra a ministr vnitra také začal řídit krizový štáb. Neudělala vláda chybu, že to svěřila vám? Děkuju. Děkuji za ten dotaz. Tak samozřejmě byl to úkol, který jsme přijali, byl poměrně obtížný, to je pravda. Já se chci zastat ministerstva zdravotnictví, protože skutečně oni začali tam od nuly, nikdy takovou práci nedělali. Stát v minulých dnech slíbil, že se konečně začne zajímat i o nabídky firem, které chtějí s bojem proti koronaviru pomáhat. Jenže zatímco doteď dobrovolné nabídky firem stát přehlížel, teď zvažuje, že jim spolupráci se státem rovnou přikáže. Ústřední krizový štáb navrhne vládě, aby podle krizového zákona nařídila některým firmám přednostní dodávky pro stát. Na tom, že zásobování ochrannými pomůckami bude i nadále záležet hlavně na nákupech z Číny, ale zatím nehodlá vláda nic měnit. Takzvaný letecký most má domluvený na 6 týdnů, tedy prozatím do konce dubna. Koronavirová nákaza propukla